Ahoj, my vás moc zdravíme. Ahoj. A pod tímto videem máte dotazník, který my vás požádáme, abyste vyplnili. A na jehož základě dospějeme k tomu, jaký je poměr vašich dóž. A zároveň, jaké máte prakrtí, tedy s tím poměrem, s jakým jste se narodili. A prkrtí, tedy kam jste se dostali současným životním stylem. A díky tomu my můžeme potom specifikovat ty nejzákladnější disharmonie, disbalance, které povedou k negativním tendencím. A prosíme, ochrání vás a možná vám trošku na pomoci v tom, jak se posunout ve vašem životním stylu, v jídelníčku, v denní době. Nějaké péči sám o sebe. Ve vztazích. To, co pro vás bude prospěšné. Takové doporučení vám chceme, aby odešly od nás směrem k vám. Co se týče toho dotazníku, tak je potřeba, abyste ho vyplnili způsobem. Pozor na to, je to popsané i v textu, ale každá ta otázka má vždy tři možné odpovědi. Součet těch bodů, které označíte, by vždy měl být tři. Takže pokud si například u kostí vyberete, že máte tenké a křehké kosti a že to odpovídá naprosto přesně té vaší postavě, vašemu typu, dáte tam číslo 3, tak už samozřejmě nemůžete dát stejnou váhu odpovědi, která říká, že máte velmi silné kosti s pevnými silnými klouby. To by nedávalo smysl. Takže buď to vás to specifikuje naprosto přesně, tudíž dáte 3, anebo se cítíte tak trošku jako možná ve dvou, takže dáte 2 a 1. Vždycky ten součet odpovědi na tu otázku by měl být 3, tak aby my jsme byli schopni to dobře potom porovnat i mezi tím, co je to, co s čím jste se narodili, co je vaše daná kvalita a poměr a to, jak jste si ji změnili v průběhu vašeho života. Pokud jste si ji změnili. Zároveň bychom si vás dovolili požádat, abyste nám s vyplněným dotazníkem poslali i fotografii vašich rukou z obou stran a ideálně, abyste neměli nalakované nehty. A ještě jedna věc, potřebovali bychom fotku vašeho jazyka, vypláznutého jazyka, abychom viděli jeho tvar a vše kolem něj a na něm. A my vám potom, řekněme do týdne, budeme schopni dát ten výstup, kdy spočítáme ty jednotlivé poměry a k tomu vám dáme nějaký graf a doporučení pro to, čemu se věnovat a která změna vám udělá ten největší efekt v tuto chvíli. Bude to pro ten aktuální stav. To je vše. Těšíme se na to, že nám pošlete váš vyplněný dotazník. Těšíme se na společnou cestu. Ahoj.